Čau, tady je Drake, Michal a Zekir. Okay. A vítáme vás v této nové série. A co pak je to za série? Zekir, kdy pak to jsme? Já nevím. Jsme se ztratili v lese. Jak je to žádný vlastně je. Co pak to tam nahoře je? Chuck Norris. Já, takže tady podle toho, co vám teďka ukazuju, jste asi poznali, že jsme na Amplifeedu. Tak jsme tady teďka na verzi, já mám 1.2, za který 1.5, hrajeme přes zónu, uvidíme, jak nám to pojede, zatím to jde celkem v pohodě, akorát, že teďka ze začátku byl takový menší problém, protože já jsem se spálnul tady nahoře, máme takhle za náma na tom nejvyšším bodě, a Zekir se spálnul tamhle takhle nahoře. Tam hore. Tamhle, počkej, tam to ukážu. Tamhle nahoře na tom stromě se spálnul, čili tady jsem musel skočit do té vody, trefil se. A... Tak jo, čili... Já to asi nemusím doprodlužovat, to zase jsme založili dneska, čili to znamená v neděli, 11. října, teď je 4:30 odpoledne, pouštím si stopky, před chvilkou jsme točili let's go, kde jsme začali stavět ty doly a můžeme jít asi na to, ne? Tady už byl sapling, takže jsem si ho sebral a tady skáču ten strom. Dobře, tak tady skáče Zekir, tam tamhle vzadu. Ale tady rovnou kou, tý hoře. Vidíš ho? Ne, jsou teda strome. Tak tady hnedka před tebou je. Vydáme se tou cestou. K tomu, nebudeme hovořit čemu. Jo, jo, teďka jsme tady asi... Ne, ale nehovor, kde. Ne, já to jenom řeknu, co jsme dělali. Teďka jsme tady asi 10 minut přes AMI, ten program, který má i Zekira, nefunguje mu, jsme tady hledali nejvhodnější seed, ten seed máme takovýhle, počkejte, seed. Vidíš ho? 27420294495998012126. Jo, čili tenhle ten seed bude v popisku videa, že si tady na tom světě můžete hrát a my jsme hledali jedno určitý místo, kde bychom chtěli bydlet, to místo je asi 3000 boků a je to, počkej, bylo do záporných souřadnic, co? Nevím. Jo, vlastně jo, to bylo do záporných, čili tady někde tamhle tím směrem asi 3000 boků. Tu myslíš tento kou? Aha, tam ten. A tam je potom i za tebou, že? Počkej, já se tady počkám ještě na nějaký saplingy. Tak já robím crafting, tak ty už nerob. Ne, tak ty nějaký saplingy ještě. Chceš moje dřevo, co mám? Mám 8 dřeva. Dobré. Tak já tě ho jdu hodit. Zase začátky. Klasický. O, tak celkom srom do začátku. Tam je další kolo, a tam ten se mi nechce, ale tam je dole. Když tak udělej taky krumpáč, já jdu tam na přes řeku velkou. Tak tam, já už robím rovno kamenné. OK. Co mě chce kopat toho hůje kamenný? Tak já dotáme dob, že tam jsou prasata. Když tam zatím máme písvu takhle z začátku. A potom zapneme obtížet, co? Je, to tam jsou drsný vodopády. Potom uvidíme, že kolem toho půjdeme. Ale tady je klasický dřevo, tak já taky nějaký nakopu. Tam jsou prasata. Getting good. Takže tady jsou řadnice, výborně. Zatím mi to jde v pohodě, co to jde? Pohodě, 60. Já mám teďka 40, ale to tím, že natáčím. Takže máme to teda přes hlavu. A na frapse máš 30, ne? Nastavené. Ne, 60. Prase po cen. Možno kvůli tomu ti to robí také velké soubory. Tak mi to jedno, jako. My jsme zkoušeli natáčet, jak jsem měl prázdný disk, jsem to měl všechno už, všechny videa. Mě to robí strašně malé soubory, když natočím. Tak ty natočíš na HDčko, že jo? Tak já to potom renderujem na HDčko. Lebo já to otočím v okně, já si neotočím na celou obrazovku. Ať mám nějaká na celou obrazovku, ten, no jako na to Minecraft mám taky v okně, ale mám ho maximalizovat. Mám toto velký okno. Já mám iba také maličké. Tak jo, že já tady ještě nakopu nějaký dřevo. Já jsem si ani na to zvykl, na to maličké. Jo. Co, dobře se to hraje. Jedno. Jo, tak jo, co tady ještě nakopeme nějaký to dřevo? Jo, a tu toho je. Je tam dost? No, kolik už máš? Zatím iba jsem mu začal kopat, ale dost ho tu je. Rům 10. Co bude hodit? A tady na tom Amplifeedu by mě zajímá hlavně jedna věc. Na LinkedIn četl, že tady ty trhliny jak jsou, takže můžou být až od povrchu až dolů k bedroku. To by mě docela zajímalo, jak to vypadá, že to bych docela rád tady někde našel. Já to jsem docela zvědavý. Stejně jak pojďte, co je tady to za horu. Ty vole, to je růstá hora tady odsaď. Screen. Budeš to chtít potom poslat ten screen?
Si pozriem video. Tak video. Video vidím někdo až příští týden. No. Screen můžeš vidět, jak moje dotočíme. Dobrý. Kde je Goro? Tam je. Daj dole pod řekou. Uiii, Sem ti klidně vole. pojď a můžeš se na to do lávy? Ne. Škoda, škoda. Se to zdalo, že nedoskočím, ale nakonec jsem doskočil. Kolik máš na render distance? Dva. Škoda, Tu máš věc nevidíš. při sebe. Je, díky. Chceš ještě to má nějaký dřevo? No si ho mám nechat. Nechaj. Mám 14 a 4. A? Budu zapálat slunce? No. Ale počkej, dáme ještě prase, tak já ho jdu zabít. Pojď sem prase. Kterou horu si myslel? Jo, tady jak se s není spawnou, taková jde se na úplně. Ono to je asi víc hor dohromady, ale vypadá to drsně. Vypadá to mrtě drsně. Ty vole. Načítá se? No, tady je kouště. Já si to nechám načítat a budem tu pobehovat. OK. Tu A je ty máš nějaký jesk. Optifine? Teďka, No. To je s Optifinem. Tak pomocí zoomu si to zkusit. Značte rychlejc. Tam jak Však to svítí, tak tam je láva. A teď se kyn máme, teď jsem, taky máme spadnout, jak skákal dolů. Nespadl jsem. Říká málem. Hej, já jsem skočil od toho, ty vadě, to. A vadí mě, že je noc už. A nebudeme používat timese. Příti jsou tady vypnutý. Takže se kdy pak seš, teď jsem tě ztratil. Já jsem tu blízko té hory dobré, co jsi viděl. A tu no kopem. dobře, taková ta hora je velká 50 bloků. A tady se... Já jsem říkal, jak jsi tady dával ty věci. No já jsem tu v jeskyni. V jeskyni? Už... Já tady. Tady je jeskyně? No tak já jsem tu kopal, já... No, je tu. Jo. Tak počkej. Já mám 6 koulů, chceš ho dát na torčky? Ale když jako dělám nějaký točky, já teď nic nevidím. A nechci, aby video bylo tmavý. Tak já... To uhly mám. Ale dáme, zároveň něco svítí potom. Prosím, trhvinu, je. Prosím. Ne, co děláš? To prosím, cigán. Trhvinu, prosím, trhvinu. Je, železo. Mám železo. Počkej, ale si udělám nějaký ty točky teda. Mám 6 kovů, takže to uděláme ze všeho. Hop. 32 styků. 6 koulů, pojď mi to dát torčí, 24, výborně. Je ti to tam pomoc osvítit, tak něco vidíš. A další koul. A další železo, to jsem ani předtím neviděl. Já jsem ho tam. Tam potom v té vedlejší chodbice vedle tebe tam máš taky ironu. No věděl, jsem o tom viděl. Takže jdeme kopat, už budeme hledat ironové věci. Ty lé, netopěr mi tu lezie. Tak ho zabij. Tu kopem mu jen raz, proč mi to nekope? A netopěr tu. Tak ho zabij. Já tady je hodně ironu. Ty jo, když tady ten amplifí, ty jo. Hodně dlouho jsem se ho bál vůbec, tady ten se vytvořil, protože jsem se bál, že se sekne Minecraft na půl hodiny, ty jo. Když jsem to vytvářel, ty jo, tak 120 FPS, když se ten svět načítal. Já jsem si už raz vytvořil amplifí. Jo, a utázal? A to bylo ještě na tom starším počítače, ne? Na tom lepším. Ne, na tomto. No. Tak proč jsi tomu třeba teďka tak bránil? Když jsem říkal, že zkusíme amplifit. Nevím. No ten... Všechenko bude můj. Všechen Iron můj. O, to je to velké návoj z Kyronu. To jsou 8. Tak ne. 2-6. Jo. A co dřevo dám si inventáře, se mi pata. Tohle nechci, tohle nechci, tohle nechci a přehodám si inventář. Klumpáč, dopadku. Sekirku, meč. A jdeme osvěcovat. Tady je další kou. Tam to vidí nahoru, tam to vede asi východ ven. Tam se mi nechce chodit. To je zbytečné. Já mám teda 4 a zatím to jde na pohodu. Já mám 8 a mám teďka 40 FPS. Chce zrovnovat stolní počítač s notebookem. Co? Chce zrovnovat stolní počítač s notebookem, který ledva jde. No dobré, on je jako v pohodě, ale... Výkon je v záporných číslech.
Ach, kto mi píše? Skype? Čauko. Co točím s Gerem? Jú, tady prší. Tak normálně Tak. prokypuje, venku prší. Je, tady je láva, ta za ní je hodně ironu, já tam pro ten iron jdu. Ten bude můj. Už mám za chvíli, no, to Už mám 11 teďka. já už mám 25. To je takový začátku, mám nějaké ironové věci už. První díle. Druhá chodba. Mně se vás podarilo najít za 10 minut dia. Jo? 8, jich tam bylo asi. Takže celkom štěstě. První chodba prosvětlená, že já se tady ten kol, abych měl na torče, protože mám poslední kusy torčí zase. A potom zkusím najít Zekira. Je daleko. Půjdu po točkách. Ty jsi furt v té jedné chodbě tam? No. Dobré, já to tě sám najdu. A postupně se budeme přesouvat ty 3000 bloků daleko, budeme objevovat tenhle ten svět a uvidíme, co nás bude Já čekat. jsem šel tou chodbou a tu se nějak spájal, tam vidím trošku, takže to je možno od těba. Já jsem šel tam dozadu potom, naproti tobě jsem jako vyšel. To nějaké ohuje? To nějaké... Ukáž, vidím tvoje jméno? No vidím tvoje jméno, ale že asi ne, tady to spíš bude od tebe točka. Nevím. Do prdela, taká díra. Fuj, já tady kopu kova, pod ní taková díra, do já mám zahučel. Aha. Aha, prečo? Já nemám dostatek obu, abych si urobil pec. Takže chceš, já mám 13, takže... Tak já jsem si už robil stone pickaxe. Si nakopím a si urobím železný No jaký na krumpáč. chvilku ten krompáč už vlastně stoneový. Kolik máme posledních? 26. To kouje tady mrtě. Já se takhle chci díry, ty vole. Si No, tam jsem zase v dáme. té díře. Ty vole, teď se nám zaučil. A to kašu už. Tam potom třeba půjdeme spolu. Teď tam nejdu. Železo, to se samozřejmě hodí. Další železo, to se taky samozřejmě hodí. A asi to bude jedna z posledních věcí. Dobrý písek. A voda. Ne, moje torči. Moje torčiky. Kurňa. Železo. Nad tím písek. Nad tím voda. Počkej, kde jsi? A já zkusím najít, tady je ta Dáme si chodba. potom něco. Záleží podle toho, jak máš čas, ale dneska čas skoro celý večer. Jak to tady ten kou? Tak potom by som možno dal vodko. Můžem. Ale, no, nic. Zase ten Skype, no tak. Je, tady je ta pec a krafták, ale Zekir. Čo? Ale Zekir. Ale ten Skype, víš co, aby se ti nasekal jako při tom live streamu. Tak to myslím, že jsem musel dát S-ko. Tak aspoň už to mám nastavené to, že nemusíme stvárčať to Kvečko. do VSu. A když jsem zjistil, proč mi předtím nešla ta hlasová komunikace v tom. No. A jsem to měl v nastavení vypnutý. No já jsem chtěl, že se pozri. Jo, takže mě už prosím krumpáš, takže já si to udělat nevím. Chceš nějaký kovu přehodit do PC, já mám 100 kapů. Ne, já to mám akorát vypočítané. Já jsem zdal 9 ironů, jsem zdal jednu nohu a jedno drevo. Nebo se mi tam tak valялo, no tak. Ty počkej, jak já Opět. si už tak přepálím ten svůj jeden, kolik ho mám? Já mám vše 18, tak čekaj. Tam dám dva kouly. Dva potřebu, ne? Tak stačí ti jeden a potom tam například sapling ti tam dám. Ne, sapoink nech. Tak Do mám tebe se. hodit. Abo ti tam dám ten můj drevený krompet starý. No, to můžeš. Jo, vlastně jeden koul nepřepálí. 9 a 8. No. Co jsem si myslel, že 9, tak proto jsem si myslel, že to bude stačit 2. Jaká to? Další jaskinka, nějaké ohuje, čím? Aby jsem se potom vrátil dozadu, tam byla jedna velká, byla, myslím, že to A bylo i dolů, takže. to je rozdělené. Tady už si dozadu byl všude. No.
Potom tu půjdeme a se rozdělíme. A tu je nějaké to, žoujesko. Tam už se asi byl, takže já jdu tady za tebou a to prostě tu dozadu. Tak tam půjdeme potom spolu, potom se to rozpája. Já tu zatím prostě tu jednu chodbu, ta vypadá, že za chvilku možná bude končit. No, prosím, takže tady, tam tou chodbou, kde už to točky, jak nemusíš, tam už jsem na konci. Byla celkem dlouhá, celkem už matrošetuje, ale už si rozsvítím, že jsem si předtím zasnul, jak jsem neměl ty Škoda, točky. ten taky, že na mě jde. No. Ten mi jsem si zahrál. To byla sranda. To je ono. Kdo mě jde ten oficiální technik launcher, ale to by nejde. No, veď já nevím prečo. Nevím, jak. Někdy jsme si ho v pohodě zahráli, taky klidně přes vám. No. A bychom mohli jít třeba na nějaký server, jako veřejný server technik. On Taky si určitě taky. nějaký budou. Tak se jasně. Děsí. A já jsem šel tou chodbou dozadu, jak si říkal, že to rozdělil, tak já jsem šel jednou z nich. Já už to vidím. Ti donesím věci. Opět sebe toho železu. Mám už 4 hodiny. A to tím, jo počkej, mám točky, takže já si udělám točky. 43 železa. Děsí. Přepálený ho? Já nevykopaný. Tady do další chodbě. Tu máš tuto a tu máš robtičky například. A dík. Ká, Potom dobrý, já ty. mám 20 tyček, takže jde. Tak potom i hrať crafting. Okej, no. Tak asi urob krompeř nie najprv. Železné už. Pozdě, teďka mám kameny ještě zatím zelený, takže zatím není třeba. A! Teďka se tady ten kovu, myslím, že tam byl potom ještě někde iron. Je, tady je voda, jezírko nějaký. Káš, je tu něco? Nebo to je jenom takový to jezero podvodní, podzemní teda. Voda tu teče. Takýr? No. Nevezmeš, když tak prosím tě, ten krafták a nedáš mě ho sem, tady do té díry. Počkej. Tady jsem, jak jsem kopal ten kou. Já vím, že jsem si ještě tak udělal kýbl. A vzal bych sem tu vodu, co tam je. Já už I to vidím. by jsem ještě tak udělal. Tam je totiž jezero. Takový, ale tam ještě je skvělé, tak jestli chceš, tam můžeme jít. Dík. Tím se tam ještě tak chceš podívat, já udělám tu dva kyblíky. Vidím tu. Takže beru krafták. No, takže jeden, druhý, jestli chceš, můžete už dát vodu. Počkej, tady se vezmu to železo. Aha, tu jsem se dostal na začátek, jak jsem tam zastavil tu vodu, když jsme vcházeli ještě do té jaskyně. Jo. Takže můj cestu vonku. To je dobrý. Tak to ještě tak tam, tak já tam ještě tak půjdu za tebou, tak tam počkej venku. A Tak pojďme ale ještě tam do té chodby, co jsem já měl tam vzadu. já jsem tu chodbu a chcel presvetlit, teraz pojdem tu do tej skáďu tečie ta voda. OK. O, to je velký prout. Slyšíš taky bík s vodou? Nad? Tak na. Tady máš ho tam. Já se upadu dozadu ještě. O, to teče hodně daleko. Tak tam pojď rozbít to dobré. Takže já tu již tak tu vodu zastavím, jo, ten prout. Počkej, já si dám do ruky šutr. Tady. Jo, tak ne. A tady je konec. A tady nad náma je voda. Vidím, že prokypuje. Skrz tu hlínu, takže. Tak jdeme vonku. Jo, já tě však zavedu ještě tam do té chodby, co jsem tam měl já. Zatím se to Kudy pěkně se drží. jde? Mám 60 na 4 čanky. Jo, já teďka 30. Tam ještě kou zádu. A, je to 5%. Takže aspoň z nich XP jdu. Ne, Tak oni. nejdou, ne? Jdu. Aspoň se mi zdá, že nie. Kde Ne, slyším, jak píská, takže. je? Pojď Ne, sem. kou vytěžené, kde si? Já jdu z nich XP.
Tam to zrovna Prostě nic není? by za to malo být jeden level, aspoň. Tak pojď A za mnou. jaký máš 30 level, no tak prostě dostaneš 31. O, to je těžké zabít, jak svině. Je, tady můžu chlapit nic, nevadí. To je tady. Aha, tak my jsme tady asi byli v té jeskyni. Jo, to je tady. Tak nic. A tady vezmu ten kou. A teraz jako naspäť. Aha, to je tu. Že to děl. Tady někde jsme předtím měli tu pec s tím kraftákem, jak jsem si pálil, myslím. Já už vím asi, kadil. Tak čekej na mě. Aha, tak tu nie. Tak se však vrátíme, když jsme teďka skočili, ne? Tady tou dírou. Chcem urobit nějaké schody. Počkej, jak já vykopu ten kou. Bo tak já se tam vyhádžem. Aby to se nemusel, já mám. To měl 17. Já vám tak. Dobré, tu. Kudy se dá, jo, tady. Tady za mě spadne ten Ne, písek, blbej. skáč na druhou stranu, do prdele. Čekám na rozcestí. Kde jsi? Kde ty jsi? Oj, tady nahoru. Tady někde, jo, tam je ten východ. Tady dozadu jsi šel? Lebo. A něco? Tak tam jsem byl. Už je to vykopané. Takže tady ta jeskyně byla celkem dobrá, kolik to mám? Já mám 2,5 staku koulu a 10 dalších železa. no, 51 železa a 2 a 3 taky. 2 taky kovu a 3. Jo, takže teďka asi jdeme pokračovat dál na těch minus 3000, ne? O, ta hora. Která? Toto tu. Kde jsi? Taká krivá. A kde jsi zase? Za tebou. Já tu jsi. Toto tu. Však tady jsme Prostě. se spawnuli, ne? Tamhle někde nahoře, myslím. Byl asi tam. Tamhle nahoře Prostě. si byl, na tom stromě, to vím. Ale toto tu, to je, jako víš, špirála. Ach, Až hore. ach. Jo, vidím to. Tak jo. Když kráčím a nevím, kde začít. Ježiš, Copyright. Zabanovat. Juu, normální les. No, natěžíme si nějaký dřevo. Od Ahoj. sapinky. Ahoj, květka. Peony. Co to je peony, Goro? Ty Nevím. jsi taký znalec. A kde je smrek? A kde to je smrek? Tu. A kde to je smrek? A kde to je smrek? Bříza. Smrek! Bříza. Smrek. Nešter. Au. Tačí. Já jsem ti učuroval drevo. To máš naspäť. Já jsem jenom viděl cigánov, který právě drevo na muziku. Aha. Tak počkej, pojďme bylo snad nějaký saplinky, ať máme, ať to nedopadne jako v survival. Že pak budeme muset schýt 6000 bloků pro blízy. Já si skopovám tuto normální strom. OK, tak taky jim nějaký saplinky potom. Co asi zvanila Je, výborně. Minecraft strom. Výborně, jak já už mám dva saplinky, břízový. Už mám jeden ouk. A dobré. Stačí. Tak pojď. Takže já jsem Stop. připravený, můžeme. Přemýšlím, jak se tady odsaď dostat nahoru. Potřebujeme nahoru asi. Kamzik. Parkour spíš. Kamzik. Jsme dokázal celý. Jo. Kde jsme teďka? Schválně. River. Tam Tak nevím, jako jestli tady to řeká. River. Já mám River. forest. Forest. Počkej, tady vyskočí nějaký error? Dobře. Error. Veliký. Chtěl nahoru nebo dolů? Au, au. Co to zabiješ? Já zabiju. Zvykaj zase, na stromě. Čekaj, to taky na strom. Teď chci na strom. Že to budeš kácet. Já se natěžím zase nějaký klasický tyhle díra. Co asi zmínit srad 3? Nevím. Nevím. Co Já ne? nevím už. Au! Já nevím už. Šibeti. Ne. Co ti šíbe? Kdybych začal zkrátit ten druhý strom. A čo ti šíbe? Kora! Když se odpohne, že tě chcem hitnout. Dobré. Oho, to je dobrá hora. Kde? Tato tu. A za náma?
Počkej, já zase tě nevidím. Počkej, já jsem tady nějaký blbýtek. Jsem Dve, tu. já se nemůžu dostat nahoru. No. Ty vole, já se prostě na ten strom nedostanu. Máma. Hej, funguje mě mezení? Ano, funguje. Parku už jsme dlouho nehráli, je to vidět. Kde jsi zase? Ježiši, tu! Kde? Tu! A kde? A tu! Zase. Jsme no, tam ne? taká džura. Kaj. Díra tam je. Au. Iba trošku. Polamané nohy. Trošku. Podívej mi se na ovce, ty jo. Ovce jsme nepočkali. Už bude za chvilku druhá noc. O. A co to znamená? Ty jsme prvé. Drž hubu. Jo, jsem to hezky přeskákal ty strany. Tak počkej, jdeme vůbec správně? Au. Jo, jdeme správně. Au, aha. Ovce, jaký kilni. Výborně, mám to točím, jaký zabí. A tu jsou, tu je jich, veľa. Pojď sem. Pojď sem. Kolik máme vlny? Štchýli. Bez ještě dvě. No. Hej, já bych nejradši šel nahoru, proč ty vole, tu priehrada, kámo, pozri. Já to vidím. Ty vole. Počkej, jak? No, tak jdeme hore? Souřadnice. Jak? Počkej, já si ukážu souřadnice, jaké do videa toho, počkej. Dobré. Já se jdem kakat. Kakískej. A je to hnusný v tom mikrofonu. Jak mě pískej, nebo letíš? Hele, jeskyně. Spierdalaj. Au. Au. Z prostého gora jednego. Spierdalanego. Sem, šup, toče. Toče. Fuj, gora jsem nemusel. O! Velká jeskyně. Velká jeskyně. Velika, moc velika. A neukončíme to, ten handi už má 26 minut, nemusí to být tak dlouhý, ne? Končíme to. Fobre. Au, au. Ty vás jsem skoro mrtvý. Veď já tam nesom. Jak kece, jak se mě asi hitlo. Du. To ča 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 ča. Tak se ho vykopej sám. Jo, makrompa, makrompa, čiau. Kolik? Dva srdiečka. Ještě jeden hit a byl by smrtvý. Nie. Dva srdiečka si mi ubral. Aha. Ser. No, musím mu dolky sekirku. A sekirka má největší damage. Ne všech nástrojů. Je má. Má. Je má. Se pozří na Vikinu. Uvidí, že má. Takhle, co jsem našel. Já, mě to tu píše, sekirka má 4 a meč má 5. Tu. Taky, pojď, ukončíme to. On má meč. Pojď, ukončíme to, Zekir, pojď sem. Bro, pozri, něco ti ukážem, pojď tu. Pojď sem. Pojď vonku, ale z té jeskyně jíba. Pojď sem. Ně. Pojď sem, ti říká. Ně. Pojď sem. Kloze. Ně. Jau. No, vidíš, že sám zabiješ, prosím tě. Ty vole, další velká jeskyně. No pojď tu. Ježišmarja. Pojď. Jau. Ne, teraz ma nebuchaj, jo, pozeraj. No. Víš tam ten plac? Tak aha, ja si skočím tu a tu a teraz pozeraj. A zrefíš sa. Ja som položil vedro. Povídej. Tak jak sa dostaneš nahoru, viď? No nie chcete, ak mi to tá pro nešek ukončíme, ďakujem za schýlnutí, ak mi sám video líbilo. To je hajto. Ja sa říkaj, to ukončíme, ať tam dveš ke mne. Je to ukončíme. Te, hej, tu vod. To čo je? To je lama. To je lama. A mě to čo je? What the fuck? Vidíte, ani to neumí skočit, musí se to rozbít, aby se dostal nahoru. Prvé. Škoda, jak to dělám toho schopu schodit. My takhle teďka, yeah, to je blbec. Au. Ne, to ne. Dementní voda. Ahoj, Zekir. Ahoj, Zekir. Do prdele, ne? Ne, ne, ne.
Pojď tam, dobré, jsem tu, jsem tu. Vidět. Jsem se k ti. Tak já myslím, že tady sama ještě koučíme, ještě jednou děkujeme za schynutí a... Píči. A zase někdy... Au, au, když mi jde, táhni jdou, táhni Zase jdou. někdy, au, au. Táhni jdou, ti říkám. Je, je. Ty ne. Potřebuji se zničím. A s ním. Já tě dostanu. Jo, čo se směješ, ty. Ahoj. A ne, mě zabije, ty hajzla. Prestaň. Ne, mě zabije, jsem 4 sedíčka, dobré, končíme to zeky. Tak jo, a zase někdy, ahoj. Čus. Au.